Zdravím vás z Hodonína. Chcete bydlet asi 3 minuty od centra? Tak tady pro vás něco mám. Na ulici Slavíková byt o 96 metrech čtverečních. A i když neprošel zásadní rekonstrukcí, jeho dispozice vás 100% nadchnou, tak jako mě. Plastová okna, ale další rekonstrukcí neprošel. Elektrika je v hliníku, starší plynový kotel a radiátory, původní podlahy, lino a dlažba. Nicméně je v dobrém stavu a byl dlouhodobě pronajímán. Pro investici výborná příležitost. Malá ukázka toho, jak to může vypadat, když byt projde rukama řemeslníka. Město Břeclav máte asi 20 minut od Hodonína. Do Brna se dostanete po D2 za 45 minut. Najdete zde nesčetně památek. Po celý rok je zde spoustu společenských akcí a překrásné okolí. Hodonín má veškerou vybavenost. Školy, školky, úřady, polikliniku, spoustu restaurací, cukráren, obchůdků i hypermarkety.